Tak dobré ráno, vítejte v Reykjavíku. My se jdeme podívat na kostel Hallgrímskirkja, nebo jak se to jmenuje, ani nevím, jak se to říká. A Verče s rodičema už jsou tamhle napřed. Já jsem teďka ještě tady hrabal kamery z batohu. A jdeme se podívat tamhle takhle nahoru, na vrchol kostela a podívat se na celý Reykjavík ze zhora. Ten vítr je teda neuvěřitelný. To je něco, to je jako fakt mazec, jak moc tady fouká. Ale ty výhledy tady vlastně stojí za to. A teď jdem do národního parku Thingvellir. My jsme pořád na cestě do toho národního parku Thingvellir, ale po cestě zastavujeme a vidíme takovýhle krásy. Nádherný, no. Tak a důvod, proč jsme přijeli do tohohle národního parku, je ten, že tady se nachází severoamerická a evropská tektonická deska, nebo se tady střetávají, a každoročně se od sebe odsunují 2 cm. Tenhle národní park byl založený v roce 1930 na tisíciletý výročí parlamentu, který tady v minulosti sídlil, a vlastně vikingský náčelníci tady měli svoje proslovy, ale později se vlastně přestěhoval do Reykjavíku, kde se nachází do dneška. A vlastně všechny ty vlajky tamhle takhle vzadu, my sám pak dostaneme, to bude líp vidět, tak vlastně všechny ty vlajky označují místo, kde vlastně ty proslovy se konaly. Tak co je Island? Hezký, krásný. Máme ohromný štěstí na počasí teda. Zatím. A pro všechny fanoušky Game of Thrones, tohle to je velká zeď. Dostali vynadáno za lítání dronu tady v národním parku. A teďka se jdeme podívat na vodopád, který nikdo neumí vyslovit. Tak a tohle je kráter Kerry, jo? Ale tady dá strašný vítr, tak já teď ani nevím, jestli to je slyšet. Ale ten výhled tady do okolí je teda úplně super. To je vítr, to je něco tohle. Ale máme furt sluníčko, furt máme dobrý počasí. Tady teďka fotíme. Je to tady krásný, ale teď aspoň takhle nefoukalo pořád, no. Ale tohle stojí fakt za to. Se podívat k jezeru. Tak a teď se jdeme podívat na vodopád Blurfoss, který je asi tady 45 minut tady odsud. Potom jdeme na gejzír a na vodopád Gullfoss. Nazdar! Našli jsme islandský koně. Pouše, ten jeho taky. Co to dělá? Máš plnou chlupu. Ježiš, ty seš krásný.
úplně sám, poslouchej. Co? Co? Tak my jsme přijeli do městečka, který se jmenuje Gejzír. A je tady gejzír, který tady vystřikuje každých 15 minut. Tak se na to jdeme podívat. A už to tady všude čudí. Takhle čudí na poli, hele. To je jak na Havaji. To je fakt jak na Havaji. Tohle je teplota místní vody. A gejzír byl vůbec prvním pramenem na světě, který byl zaznamenaný, nebo který byl spatřený tak, že stříkal horkou vodu. A do prvních listin se dostal v roce 1294. A pak později teprve vzbudil velký zájem turismu a takhle to tady vypadá dneska. Všude vlastně takhle čekají lidi. A vlastně horká voda tady vystřikuje každých 5-10 minut. Tohle je gejzír, což v minulosti byl nejaktivnější gejzír na světě, ale už přes 50 let ani jednou nevybuchnul. Místo toho je tamhle takhle vzadu, jak jsme byli teď, strokur, a ten vybuchuje každých 10 až 15 minut. A takhle to tady jenom čudí všechno. Vy jste ale cítili ten smrad. To je něco tohle. Tak a takhle vypadá realita, když lidi čekají na fotku. Takže vlastně tady odsaď to vybuchuje a je tady tolikhle lidí připravený s foťákem. To je síla. To smrdí, to je hrozný. A my se jdeme podívat na vodopád Gullfoss. Jak se ti tady líbilo? Super, tady by to bylo úplně nejlepší, jenom nejhorší je to načasovat to prostě a vyfotit. Tak a my jsme dorazili na Gullfoss a hele, tamhle vzadu ty ledovce. Tamhle takhle vzadu. To je mazec. To je nádherný. Škoda, že to na GoPro nevynikne, ale ta hora tam vzadu a ty vodopády. To je pecka. Tohle je prej jeden z největších vodopádů na celém Islandu a přezdívá se mu Zlatý vodopád. A v létě, když je krásný počasí, tak vlastně to sluníčko tady ozařuje tu vodu a jsou tady duhy a ozařuje to ty kameny, které se barví do zlatava. Ale hele. A tamhle dolů jdeme teď. Pro představu, tyhle vodopády padají z výšky 75 metrů a na šířku mají přes 30 metrů. Má to strašnou, strašnou sílu. My už tady po tom vodopádu nic moc plánu dneska nemáme, pojedeme asi na další ubytování, který máme ve městečku Skignir. Máme tam takový malý bed and breakfast a zítra vlastně, jakoby náš třetí den, jedeme na jižní cíp ostrova, podíváme se na vodopád Seljalandsfloss, nebo tak nějak, a odtamtud potom vlastně pojedeme na jiho východ až vlastně do konce tady našeho pobytu. A vlastně úplně poslední den se celou cestu vrátíme zpátky do Reykjavíku, odkud letíme zpátky do Anglie a do Čech. Ale jinak vlastně na sever nejedeme vůbec, děláme celý jih a vlastně navštěvujeme ty nejznámější, ty přírodní zastávky nebo ty přírodní pamětihodnosti, co Island tady má na té jižní straně. Takže jedeme tam a doufám, že to stihneme co nejvíc, protože jako je, každá zastávka tady je úplně něčím výjimečná a je to vážně, vážně nádherný. Pokud někdy máte možnost, já jsem tady teprve druhý den, a pokud máte možnost se na Island vydat, tak rozhodně jeďte, protože to tady je super. Ta příroda tady jako je úplně bomba.
nebude slyšet. Bude. To je mrzec, tohle. A hele, tady ten session dolů. Ale tady takový vítr, že to je neskutečný. Ale jako to má sílu prostě tomu dopad. Kam jedeme teďka už na ubytování. Tak tohle je naše dnešní ubytování. A highlight toho je tenhle ten výhled. Tak a já jdu lítat dronem a ukážu vám, jak to vypadá kolem. Zítra jdeme na jih Islandu, tak doufám, že se vám to bude líbit, tak do týdnu vy zatím čau.